Těbůh, já vás všechny zdravím, já tady teďka vyjíždím z Feramu v... Palhanec ještě, asi na Palhanci. Naložil jsem tady tři velký kousky a mám to do Německa. Teďka jdu ještě k nám na firmu. I když je takové hnusné počasí, tak nechám umýt auto, protože mám čas, teď je 11.16 a já tam mám časové okno mezi 14. až 17. Jedu ještě na druhou nakládku do Soudola nad Odrou. Takže bych tam byl teďka na 12. hodinu a to je asi moc brzo. Když tam budu v jednu, tak to bude akorát, to tak akorát vyjde, ta myčka na necelou hoďku. Nával tam není dneska, je úterý, takže tam budu na myčce sám. Vyjíždíme do Opava Vávrovic. Já jsem po dovolené. Měl jsem pěkně 14 dní. Tak můžu zveselat do roboty. Smrdělo to trošku víkendem, protože já jsem měl tady toto dneska naložit jenom a zítra jsem měl ještě dvě dokládky ve středu. Ve velké štáhli a pak ještě za velkou štáhlí směrem k Bruntálu. Zapomněl jsem ten název v Alinvestu, ale tam zatím nevědí, kdy to bude, že to může být do víkdy, třeba i odpoledne až. Tak nakonec náš pan hodný dispečer to celé překopal a dal mi tam dokládku ještě dnes v tom Suchdole. Takže na pohodu. Takže asi víkend je zažehnán. To je dobré. Tragédie na výjezd. Ach jo, většinu. Hodní lidé, hodní. Děkuju moc. Jak tady bych mohl strávit půl dne. Nemám rád takovýhle výjezdy do léva. Já když jsem tady jel od nás, tak jsem to vzal přes Štítinu a přes Kravaře, bo tam ta propojka mezi Globusem a Kauflandem, tak směrem na Kaufland je to v jednom směru uzavřené. Takže mi z něho nezbývalo, než je Turima, protože... Nebo tady už je taky otevřené? Tu už to možná otevřené, protože tady to bylo v Jaktařu na Kruháči neustále informace o tom, že to tam je zavřené. No ale tak co ty? Mě pouštíš, jo? Tak děkuju. To ti poděkuju. Já mám opět zase ten cukrovár, který jede na 100% teď. Tady se ve velkým naváží řepa. No a já to asi dneska vezmu přes Čechy. Nebudu se pak ze Suchdola vracet zpátky na Opavu a tady na Krnov, ale jednoduše k Praze a pak po D8 na Petrovice, na Drážďany a pokud štěstíčko dá, tak bych snad dneska mohl zaparkovat
u Lipska. Tam mám takové svoje místečko, kde je vždycky v noci místo. To nebudu samozřejmě prozrazovat. To bych byl sám proti sobě. No ale dneska ten den, to je děs a běs. Úplně stejný počas jako včera. Včera jsem přišel do práce a měl jsem tam ještě 15 palet naložených z minulého týdne po střídačovi, který 14 dní jezdil na tom mojem autě, aby nestalo na place. Ten už to v pátek nestihl složit, takže to čekalo na mě. A zrovna jak na potvoru, to je na takovou blbou firmu. Jako firma na pohodu, lidi OK, pohoda, všechno, ale to místo tam, ten plácek malej, tam máte problém se vůbec otočit. Já to mám na videu, ten odjezd z firmy, až přímo tam. A pak tam máte potom ještě na videu, bude, jak se tam otáčím, jo. A bohužel mi to nějak moc nevyšlo, tak jsem pak ještě musel poprosit, aby mi 4 auta přeparkovali, abych se tam s tama dostal. Všechno to byly paní z kanceláří, tak jsem jim tam poděkoval za ochotu, ale jinak já jsem byl v pasti. Já už jsem tam byl zlomený do jedničky, že kdybych to tam lámal ještě víc, tak jsem měl strach, že si poničím návěs a tahač, jak jsem byl kouslej. Kabely úplně natažený vzadu. A tam jsem byl asi po, nevím, 4-5 letech. Takže jsem přesně věděl, do jakého průsadu tam jedu. Kdyby tam ty auta nebyly zaparkované, protože jsou zaparkované jak na levé straně, tak i na pravé straně, jo. Kdyby tam nebyly, tak ten poloměr je tam mnohem lepší a pak to bude vycházet. Takhle když tam jsou zaparkované auta, tak tam moc to manipulačního prostoru nemáte. No dneska z Opavy nemáte vůbec nic. Škoda. Každopádně to video, co tam mám, tak to bude na zahraničním kanále Silesian Trucker. Tam to bude bez komentáře všechno. Já jsem přemýšlel, jestli mám ten včerejšek dát na Silesian nebo tady k nám na český s komentářem. Nakonec jsem se rozhodl ten Silesian, protože tam je teď takovej progres a návštěvnost a příliv odběratelů, že je škoda tady teď toho hodně zvýšeného zájmu nevyužít. Tam jsem teďka nazbíral nějakých 950 odběratelů za 28 dní a 9000 veřejných hodin sledování za 28 dní. A 108 000 zhlédnutí videí za 28 dní. Jako tam je teďka úplně nádhera chodit. Dělá mi ten kanál velikou radost. Tady ten náš, tak ten se už taky pomaličku zvedá z popela. Ale bude to samozřejmě nějakou dobu trvat, než se zase dostaneme na podobná čísla, jako jsme byli, než jsem ho tady trošku uspal, no. No a včera jsem akorát právě složil tam a potom jsem jel zase měl svozku pro kolegy, jsem jel do Brana, do Hradce nad Moravicí a pak ještě do Ostroje pro dvě palety. To já v tom Branu tam byl naložený za 20 minut a pak jsem čekal na papíry hodinu a půl. Takže já jsem odjížděl někdy až v 12 hodin nebo o půl jedné. Pak tady jsem skočil do Ostroje pro ty dvě palety a vyložil u nás na firmě. No, že jsem byl hotovej a mohl jít domů ve 2.15. Mohlo to být o dost dřív.
Tam se už opravujou ty koleje. Tak byly po povodních celé zničené. No, tady už je uřízli úplně. Musí to celé vyspravit. Jo, tam je nějaký zádrhel s cestářema. Proto to tady stojí. Tak to si asi vypnu motor, protože to nemá význam. I tak jsem teďka ztratil procenta na volnoběhu. Mezitím, když jsem byl na nakládce dneska, těch 3 kusů velkých, tak jsem si zaktualizoval auto, už to tam nabízelo aktualizaci a byl na to měsíc a už chybělo do té aktualizace jenom 7 dní, no tak nějak, nebo 3 týdny to tam možná bylo. Takže když vám auto nabízí aktualizaci, tak jediné, co musíte udělat, je, protože tady to má to auto alarm. Vy určitě mít třeba auto s alarmem nebudete, protože ten případek má málo které auto. Tak v mém případě já musím dát ten alarm do servisního nastavení. To znamená, že tady musím zapnout na dálkovém ovládání tlačítko zamknutí a zároveň tady jakoby je tlačítko na vypnutí vnitřního alarmu, tím se dostane do servisního stavu a mít otočený klíček v zapalování a brzdu zaplou. Když máte splněné tady ty 3 podmínky, tak vám to začne aktualizovat, než se to stáhne a pak se aktualizuje. Zhruba tak na 15 minut to bylo. No, jak se to provede, udělá, tak pak znovu akorát nedáváte tlačítko zamknutí, ale tlačítko odemknutí a znovu musíte zároveň i s tím zapnout ten vnitřní alarm ty kabiny. Občas se stane u toho alarmu, že když ho mám zamklé na nakládce nebo na vykládce, na rampě prostě, když stojím a oni tam najíždí s dvižkou, tak když jsou už jakoby kousek za kabinou a ono se to víc jakoby ta kabina otřásá, tak ten alarm se zapne. Máme Globus. Ten už tady stojí pěkná léta, to byl jeden z prvních supermarketů tady v Opavě, mám pocit. To tady ještě k tomu Globusu nejezdil MHDčko, že tady nebyly natažené troleje, ale konečná pro trolejbusy tak byla tady mezi modelem a ostrojem, tam je bývala točna. A pak se tady muselo jít z té točny do Globusu pěšky, když jste byli MHDčkem, no, jako docela na prd. A bylo to jako na dlouho, no, takhle. Bez té propojky. Než to prodloužili. Tady jsem už jednou vykládal, nebo dvakrát vlastně. Jednou to bylo na rampě a po druhé to bylo vzadu pití. Palety s pitím. No a ta rampa tady je docela taková nešikovná. Tam jsou strašně velký betonové můrky po stranách a vy se tam musíte přesně najet. Jinak si to tam ten návěs oškrábete.
Milou, už to má pěkně osvětlené, tu cedulku. Pěkná cedulka. Jsou dobré přechody teda, to si akorát tak oflagám gumy s takovou, No to tu je radost teda. To pěkně provitáh. Ať na ty randy nenajíždím, vyfrézované. Tak si myslím, že jsem to asi vyjel docela dobře. Máme kolegáčka, nazdar pane kolego. Další pan kolega. Nazdar. Tak já si teďka ještě na firmě, jak auto na míčku, tak si vyfasuju rukavice, nový, ať mám do zásoby. To je naše firma RKL Opava. Máme tady i rampu, až budou námrazy a sníh, tak ať tady můžete vyjíždět bezpečně na cesty. Takže jako na pohodu, na pohodu. Juj. Čumím na areál a jedu do protisměru. Otevřte mi vrátka. Tak. Právě nějaký nový návěz, ne? Tam. Na míčce nikdo, vypadá to pozitivně, ale možná, že budu na obědě. No, uvidíme. Tak já vás tady zdravím v pravém nefalšovaném německém podzimním počasí. Už jsem v Německu. Tu nakládku v Surloj nad Odrou, tu jsem už potom nenatáčel, protože byla tma, když jsem odjížděl. To se tam trošku zdrželo, jsem tam přijel 13.15. a odjížděl jsem ve 4 hodiny, před 4 hodinou. No a dneska jsem měl už jednu vykládku v Německu, v Korbachu. A to, co jsem měl na 6 ráno, měl časové okno, takže to byla taky tma. Takže to jsem taky. Nic nenatočil. No
No a teďka jsem tady 5 kilometrů od druhé vykládky a budu prázdný. Pak se přesouvám do Ansbergu na papír, do Olomouce, papírové role, ale mám takové otucha, že ať se snažím jak chci, včera jsem odjel 9.55, dneska pojedu taky na desítku, tak budu mít 2 desítky vypotřebované a už mi to nebude na 9 do Olomouce zítra stačit. Jo, dojedu tak možná ze štěstím někde za Kassel na 38 a to bez 10 další nedám. Takže nevím, jak se to bude řešit, uvidíme. Jestli s tím pojedu na plac, to bych s tím měl přes Polsko rovnou. A nebo jestli budu nechávat auto někde v Olomouci, no uvidíme, jak se to vyřeší, ale já si myslím, že i když se snažím jak chci, tak bohužel to nestíhám v pátek vyložit. Takže to mě čeká na pondělí zřejmě. No, tady se blížím do Bad Marienbergu. Dá se tam jít přenout přes ten Bad Marienberg. To už jedno video na Silesian Truckerovi je ze zimního počasí, jak se tam škrábu do kopce. Málem jsem ho nevěl, to jsem měl prdel sevřenou a jako špatný pocity jsem z toho měl. Ještě mě čekalo asi 60 km po okrese a jsem si říkal, tyjo, tak jestli tady toto, tak to nevím, jestli vůbec těch 60 km zvládnu. To byl masakr. Se ještě na to mrkněte. Ajajaj. Ten mi uhnul, ale já myslím, že bych to tam asi i zlomil za něho. Zrovna tady potkám 2 osobáky v ty nejhorší zatáčce. Já nevím, co je lepší, jestli přes ten Bad Marienberg nebo tady Tudima. Tady mě vždycky vede navigace, no já už tady jezdím často, tady po té trase, tak ji znám. To je pak ještě vesnice, kde bude úzký průjezd a pak jsme už v té industriálce za Bad Marienbergem. Zpátky to možná vezmu přes ten Bad Marienberg, uvidíme. A tam jsem měl taky štěstí. Tam to je vidět i na videu. Jsem tam potom vyjel s zatáčkou a furt stoupání jako prase, krpál, jo. A v mém směru stála dodávka a vykládala. To bylo nějaké DHL-ko nebo co. A proti směru sjížděli osobáci. Tak já začal blíkat dálkovýma, ať mi prosím zastaví a já ho objedu, protože já, kdybych tam zastavil v tom kopci, tak jsem hotový a dojel jsem. Naštěstí to tam ten první Němec, co jel s tím osobákem, pochopil, o co asi jde, tak mi zastavil celou tu kolonu. A já jsem ho pěkně objel. Pak za kruháčem už mi docházel dech, a já jsem z 20 pomaličku neustále furt brzdil, až jsem jel možná tak 5 km za hodinu. A to už jsem si říkal, no tak, asi konec. Tak jsem se tam pak ještě škrábal další asi 2 km do kopce, to už bylo jenom po rovince. Nakonec jsem to vyškrábal. Ale s nervama jsem se pak táhnul těch 60 km po okrese na dálnici. To byla zrovna kalamita sněhová. No mně se daří. To je poprvé, co jsem tady potkal nějaký auto. To je vždycky po těch cestách. Jedu sám.
Tady nerad jezdím. Do toho vekoplánu firmy. To je firma jako kráva velká. A oni na tom provoze, kde jedu, tak nemají zvyšku. Ona tam stojí zaparkovaná jedna na dílně. Já nevím, jestli je rozbitá nebo není, ale vzhledem k tomu, že tady jezdím už nějaký rok naspět, tak asi rozbitá nebude, ale normálně to tam vykládáme přes jeřáb. I lehký kusy, které by se v pohodě dali utáhnout na paleťáku, jo? Teďka vezu tři kusy, co mají tunu 100. A stejně furt pod jeřáb. A tam se tak blbě najíždí do té haly, tam musíte couvat. Ještě ta hala je za rohem, takže vy jak tam zatáčíte, tak vůbec nevidíte, kam vám to jde. Mají tam plno palet různě poskládaných na tom place. No jednou jsem tam v zimě nenacouval. Oni tam měli konťák a to jako nešlo. Technicky jsem tam nebyl schopný to zalomit. Tak tam přijel z nějakého jiného provozu takovej ten... No jak to nazvat? Auto s vidlema, co může naložit i trubky. Jo, takový ten posuvnej bočák. Na tom jezdí Polák. No a tím mě to složil. A to myslím byly zrovna tady ty kusy tunový. A já stejně asi budu muset ho využít, protože já ten jeden kus mám pod střechou, kterou shrnuju, a oni se tam s tím jeřábem nedostanou, když to tam bude shrnuté. Jako ono technicky jde i ten strop tady na čele odháčit a celý ho posunout na druhou stranu, jo? Ale to jsem v životě nedělal. A tam je docela, s tím bude asi makačka na odstrojení. To se musí vevnitř něco povolit, pak celé zvenku, jo? Takže na to potřebuju žebř ještě k tomu. No vůbec se mi do toho nechce, já jsem zvědav, jak to vytáhnem. Ty dva kusy budíš. Tím jeřábem, ale ten jeden asi tím bočákem ideálně, že bych zase potom vyjel ven na dvůr a tam by mi to stáhli. Ale jestliže to mi budou stávat ten jeden kus, tak by mohli už stáhnout všechny tři kusy, když tomu budou při jednom. Musím zhrát, jak se s nimi domluvím. Tady také Ameriky, kurňa. Tady se jde nahoru na hlavní příjem. A tam je docela narváno. Já půjdu rovnou tady, protože to se pak z druhé strany tady ty haly skládá. Takže já zaparkuju tady na prasáka a půjdu tam pěšky z druhé strany. A pak tady stejně potom musím najíždět přes ten zákaz, co tady je, ta jednosměrka. Abych tam potom najížděl a couval tady po svojí straně a ne přes ruku. Přes ruku tam nejsem schopný vůbec nacouvat, to ani náhodou. Tak, já jdu na to, ať se tady nezdržu. Doufám, že nemají přestávku zrovna. Tak je to super. Služí mi bočákem, nemusím tam nacouvávat. To se mi ještě nestalo. Paráda. No mám z toho velkou radost. Tady z toho couvání to mám vždycky vítr. Tady se mám postavit nějak takhle. No a tam se pak musí couvat. Tam je ještě... už jede. Tak, máme složeno. Já jsem si zapomněl dát kladívka, takže jsem odstal 15 minut na posteli.
což se mi nelíbí, ale nechtěl jsem ještě zdržovat, když už vyjížděl z brány. Tak, to tady projedem. To je ten Polák. Tak to není on. To je nějaký jiný. No ale tím je předtím skládali. Dneska to bylo klasickou zvěškou. Tady pak musím couvat do té haly. Jo, tady se takhle najedu, pak tady couvu. Ale oni tady občas mají kontejner ještě, takže tady jako moc místa na to couvání jako není, no. Kolikrát by museli i ten šedej konťák, co tam je, tak trošku víc dorazit k fasádě, protože tady to není moc široký a jak zatáčíte, tak to se nedá. Jo, kdybych měl otočnou nápravu na návěsu, tak se tam dostanu krásně. Protože to jsem viděl v akci, tady přijel nějaký Němec s otočnou nápravou a úplně krásně se tam napasoval. No jsem strašně rád, že mi to složili bočákem. To je poprvé za... Jak dlouho? 5 roků, co mi tady skládali normálně s dvižkou. Takže by se tady blízkalo na lepší časy. No uvidíme. Co příště? No měl jsem radost, tam bylo na mě vidět, že to je nefalšovaná radost. Jsem jim tam děkoval až do nebes. A nebo si mě pamatujou. Si řekli, je, to je zas ten kreten, co to neumí couvat, to hráči složíme z boku. No. Tady to je zakleté místo pro mě. A až tady nasněží, což tady to je docela jako sněhu dost v té oblasti, tak to bude teprve zábava tam. No, hned jsem lehčí o 3 tuny a je to znát. Máme 7 stupňů a 0,5. Teda prd 0,5. O 0,5 budu na nakládce. Což je fajn. Proklus, proklus. Tady v zimě jezdit nechcete. Tady to je kopcovitý. Děs běs. No, 10.14. Já jsem tak nějak počítal s tím, že bych mohl být kolem 10. tady složený. Takže zatím to máme podle plánu. Tam o 0,5. Tam budu nakládat papírové role. Když se to vozí do Opavy, tak se vozí normálně papír nakrájený na paletách. Teď budu mít role. Já už se pamatuju, kolik rolí jsem tam měl. No a prdě, že bude vysoké těžiště, no, to je vejška ta role papírová. Nejlépe to skurtovat do kříže,
nedávat tam jednu kurtu. Uvidíme, minule jsem vezl dva kusy na sobě, takové poloviční. To nebylo ani tak moc vysoké. Já jsem zvědav na ten záznam kamerový. Já to moc neumím nastavit na horší světelné podmínky. Tak doufám, že to nebude moc tmavé. No tady potkal ještě nějaký kamion. Tak jeden z nás si dá couvačku. Z Brian myslel v té zimě, že říkám, tudy nepojedu, tam to bude určitě lepší. No vůbec, přes ten Bad Marienberg jako se v zimě, když tady bude padat, ani nepouštějte. To možná bude schudnější tady tahle ta cesta. Příště, jestli tady budu v zimě, tak pojedu znovu tudy. To nejsou také velké, úplně prudké kopce. A když, tak to tady aspoň bez semaforu. No já jsem tam totiž měl i regulérně červenou. Tu si počkám. Jeďte, jeďte. No již tady bych asi nevěl. Být tu na sněží, no tak jsem asi v prdeli tady zastavit. No a tam na tom videu byl semafor, byla tam červená a já jsem byl rozhodnutý, že přes tu červenou normálně to projedu, že já nezastavím. Tam nebyl takový provoz, tam bylo i vidět na tu boční cestu. Já jsem stejně jel pomalu, takže bych to normálně přes červenou prosvištěl. Ale měl jsem štěstí, jak jsem se k tomu přiblížil, tak mi tam lupla zelená. Tak jsem měl fakt štěstí. Jak v kopci zastavíte s kamionem v zimě na sněhu, tak málo kdy už se rozjedete. To auto musí být neustále v pohybu. Kurva, to tady zvládnu. Jsem mu zablíkal, poděkoval. Bylo od něho hezký. Tak, kam ty pojedeš? Jestli jedeš sem, tak to změl... Dobré je to. Ty vede nějaký provoz. Já jsem tady takovýhle provoz ještě nezažil. To není normální. No teď jsem musel na chodník trochu, tak jsem si udělal šlajsny určitě na boku. Bo ten obrubníček, ale ten je malý, takže to je cajk, být tady nějaký normální obrubník, tak to musíme vyřešit nějak jinak, to bych na ten obrubník takhle nenajížděl. Ale vidí, že tam vyjíždím, že tam není moc místa a stejně tam ještě najede, až na doraz. No, ať už jsem odsaď pryč. Jinak mám luxusní záběr z objížďky. Včera, tyve, to bylo peklo na objížďce. To bude na zahraničním kanále, protože u toho záznamu jsem nemluvil, takže to strčím tam. Ale to vám dám odkaz i sem na... k vám na českej, protože to stojí za skouknutí. Já jsem jel do Německa přes Poláky, přes Görlitz, hraniční přechod. A tam jsou pak tunely na německé straně.
a ty byly zavřené. Tady se jelo po objížďce, dá se jet vrchem, ta je značena pro ADRku a pak ještě spodem, kolem Gerlicu. Ta objížďka pro tu ADRku, ta byla totálně zasekaná. Říkám, tak tam asi já hrnout nebudu, to bych tam byl na pár hodin. To vezmu tím spodem, jenomže tam, jak jsem najel na tu Bundesku, tak najednou mi navigace přepočítává a že je zavřená. Tak jsem tam najel ještě na nějakou druhou nebo třetí třídu, ale tam si jížděl každej. Tak jsem to vzal v houfu. Ano, byla cajk, ale potom se stělo ještě na další nějakou okresku a ta byla úzká jako prase. Tam, když jsme byli, tak vedle vás se tak vešel maximálně osobák na pohodu. A my jsme tam potkali dva autobusy ještě v protisměru a tři nebo čtyři kamiony. Já jsem musel zrcátko sklápět a to jsem stál úplně v pangejtu. Ještě, že jsem měl 8 tun jenom naloženou. Se vám pak sesune do krajnice, ani nevíte jak a jste na hraní, ale to jsme potkali ještě docela v dobrém úseku, tam 2 kilometry nebo kilometr za náma. Nevím, jak se tam ty dva kamiony protáhly. Ten musel zažívat sakra těžké chvilky v tom protisměru, protože v tom našem směru, jak jsem jel já, tak to byl štrudl kamionu. Naštěstí v protisměru jenom ty 4 a 2 autobusy. Ale být tam taky štrudl kamionu, tak to by bylo peklo. To tam bylo na centimetry. Jak ten kamion jel po krajnici úplně, já jsem musel na krajnici, no tak to zažít nechcete.